večer, vítám vás na dnešní přednášce, kterou jsem nazval Jean-Baptiste Morin de Villefranche, jeho osobnost a doba ve světle hvězd. Pro ty z vás, kteří jeho jméno důvěrně neznají, tak vám přiblížím, o koho jde. Je to podle mého názoru jeden z nejlepších astrologů všech dob, ale nejenom astrologů, byl to filozof, matematik, lékař, vševěd 17. století. Narodil se 23. února 1583 v 8 hodin 34 minuty po ránu v městečku Villefranche nad Saonou a zemřel v listopadu 1656. A zrovna letos je to 360 let od doby jeho úmrtí a chystá se světová premiéra překladu jeho fundamentálního díla Astrologia Gallica a světe div se. Poprvé k tomu dojde z té středověké latiny u nás v České republice. Proč? K tomu se dostaneme v průběhu dnešní přednášky. Cítím osudovou provázanost s tímto člověkem, s jeho dobou a s naší krásnou republikou. Ale k tomu se postupně propracujeme. On se narodil v době, kdy ještě nenastoupilo osvícenství, které se potom snažilo ezoterické vědění a duchovní alternativní poznání vymítit. Takže mohl opravdu bádat, zkoumat a dokonce byl podporován biskupy, krály, kardinály a o něm se dá říci všechno možné, jenom ne, že by nectil křesťanství, že by nějak znevažoval dílo Boží, Krista, nekázal proti církvi, ale chtěl, podobně jako v té předchozí přednášce jsem předvedl život a dobu Williama Lillyho, dalšího skvělého astrologa, tak tito pánové nebyli žádní bořiči proti Bohu. Oni popisovali jenom dílo Boží. Stejně tak Jean-Baptiste Morin. A on se necítil být nějakým kacířem, ale naopak snažil se přivádět lidi k tomu, aby pochopili velkolepost Božího záměru a snažil se přiblížit působení planet jako posun Božích, jako určitých andělů. A preferoval staré vidění, které se traduje tisíce let na této planetě, že astrologické základy byly dány již Adamovi. A ten svým potomkům to sdělil a z té staré mytologie a poselství starých to přežíval dodnes. Zejména navazoval Morin a hlásil se k tomu a psal o propojení astrologie s kabalou. A to prastaré kabalistické vědění bylo narubováno už od Adamových. Na z tohoto úhlu pohledu nemůže být brána astrologie jako nějaká fatalistická, kacířská nauka, aspoň ne v podání Lillyho a Morina, ale jako nauka, která popisuje dílo Boží. A z tohoto úhlu pohledu můžeme odpustit trochu Morinovi, že bral v potaz geocentrický systém a utočil na Galilea, který hlásal, že Země není středem. Pro Morina byla Země středem, protože on všechno vztahoval, všechno dění na nás, na lidi. A podle Morina to, co Bůh stvořil na této zemi, mělo sloužit člověku, ale moudrým způsobem. To byl už takový duchovní ekolog té doby a byl sestovalý, dynamický, jak se ukážeme, byla to ryba, ale zařadil se do té série ryb s bojovým duchem, jako byl Galileo Galilei, Mikuláš Koperník, Albert Einstein, ale hlavní nepřítel astrologie, profesor Grigel, je bojovná a velmi inteligentní ryba. Člověk opravdu je blízký těmto silným duchům. A proč? Já vám ho přiblížím potom, až si tam zasednu astrologicky a uvidíte, že sice to je ryba, ale myšlení má vodnářské a pacovíce. On se narodil v době, kdy byl Merkur v
v blízkosti Urana, v znamení vodnáře, kde je Uran nejvýznamnější figurou, takzvaně vládnoucí. A i když Moren neznal Urana, tak cítil obrovský přetlak mentální energie a měl pocit, že musí všechno komentovat. Ale samozřejmě nebral si tolik servítky a útočil i na autority, jak je to u vodnářského myšlení běžné. Nebylo mu kromě Ježíše a Boha nic svatého, takže tepal klidně knížete astrologů Klaudia a Ptolemaia, útočil na Galileo, na Jeronima Cardana, to byly opravdu celebrity, neskutečné ty roky. On si dovolil polemizovat s nimi, ať už přímo, nebo dopisy, nebo ve své díle. A právě letos nastane 360 let od jeho smrti, ta slavná doba, kdy poprvé do nějakého evropského nebo světového srozumitelného jazyka bude kompletně jeho fundamentální dílo převedeno. Ale mistr Moren se bohužel sám toho díla, na kterém 30 let pracoval, jeho vydání nedožil. Bylo to vydáno až 5 let po jeho smrti v roce 1661 v Hágu za přispění polské královny Marie Luisy Gonzágy. Jo, ale my budeme mít tu šanci a rok 2016 je z toho pohledu rokem pro českou astrologii, filozofii a duchovní badatele extrémně významný, protože vyjdou dvě fundamentální díla, na kterých staví celé generace astrologů. Stovky a stovky let lidstvo moc lepšího nevymyslelo, než je Lilyho křesťanská astrologie, o které jsem mluvil posledně, která teď vyšla. No a Morénovu francouzskou astrologii, neboli astrologii daleku, nemořádně rozsáhlé dílo, jehož překlad trval 10 let, a už je to přeloženo, už se koriguje, no, stálo to nemalé peníze, ten překlad. Ale našla se tady přírodná půda, já vám ukážu to propojení, proč. Ale teď, jak já jsem vstoupil do hry, do té situace, jak se ke mně vůbec Moren dostal v mé praxi. Já jsem začal s astrologií někdy v 83. roce a i v době hlubokého útlumu astrologického a svobodného myšlení za dob minulého komunistického režimu, tady kolovaly překlady, které se mi dostaly do ruky. Útla knížečka, malá rozsahem, ale velká obsahem. A to bylo 100 pravidel Moréna. A já jsem té době netušil, kdo to je Moren. A inženýr Ženíšek to přeložil. A samizdatem se to šířilo mezi zájemci o filozofii a zejména astrologii. A tam bylo pregnantně popsáno, jak vykládat horoskop. Aniž by člověk musel se učit z paměti ty stovky a stovky různých pouček, tak tam bylo vyseparováno, to byla taková trest Morenova díla, která tu kolotala v českých různých a záhájích už v 60., 70. a 80. letech. A kdo chtěl, tak si to mohl obsat, ofotit, nějakým orbigem si to množilo, cyklostělem a podobně. Takže Morenovy myšlenky tady žily. A na rameno Morena stojí moderní astrologie, byť přízviskem klasická astrologie. Protože Moren, ten rozvinul metodu, jak vyložit horoskop racionálně, jednoduše, aniž byste si museli pamatovat stovky a stovky různých pouček. Já vám to ukážu na konkrétním příkladě. Na od té doby se ta nauka, aspoň tady u nás v českých luzích a halích, jmenuje deterministická nauka, kombinačně deterministická, protože v tom horoskopu, když se podíváte na ten horoskop, tak lezdy tam vidíte prázdné prostory, zdánlivě se tam nenachází žádná planeta, ale právě Moren řekl, nevadí, když tam není planeta, podívejme se, jaká znamení jsou v tom úseku horoskopu, v tom astrologickém domu, podívejme se, která tělesa tam vládnou, v jakých domech jsou, jak se to propojuje, jaké mají aspekty, jaký mají kosmickou sílu. Naopravdu rozvinul skvělou nauku, která je dodnes využitelná a těžko někdy ji něco překoná.
Snad jenom, přestože Lily i Warren, jako nejvýznamnější astrologové 17. století, byli vysoce duchovní a sami se často modlili, obraceli se k Bohu pro rady, chodili do chrámu ducha, tak rozhodně, ale podle mého názoru, jenom náznakem dospěli k tomu, že to působení planet je duchovní. Ale přesto to podle mého soudu vnitřně tušili, stejně tak, jako to tušil Isaac Newton, Galileo Galilei, Giordano Bruno a podobně. Že opravdu jsou to duchovní entity, ty planety, že to nejsou žádné kusy hmoty nebo nějaké symboly. Ne, že opravdu působí kauzálně, ale ten systém je živý. Takže všelékem proti nějakým horoskopům a konstelacím je, když se ten člověk tady chová slušně. A z tohoto úhlu pohledu se díval i na člověka a na jeho zdraví. A nesmírně ho deprimovalo, když odešel v 16 letech z domu, odešel z Villefranche do Avignonu a studoval nejdřív filozofii, potom vystudoval medicínu, ale v 28 letech s medicínou skončil, protože jeho zvídavý duch, stejně jako dneska mnozí lékaři, jako třeba z dr. Fogeltanz, který napsal skvělé knížky Co s doktorem 1 a 2, kdy mravně silný duch jde a snaží se léčit lidi a teď vidí ty lékaře, ať už tehdejší doby nebo dnešní doby, a ti lékaři pořád léčí a léčí a léčí a pacienti nejsou vyléčení. A těm lékařům a různým léčitelům se to vždycky hodilo, že ti lidé byli nemocní, protože z toho měli skvělý job. A málo kdy ti lékaři tehdejší doby někoho trvale vyléčili. A navíc tenkrát léčili mimořádně drastickými způsoby, zejména pouštěním žilou, a mnozí ti lidé v úvozovkách pod péčí tehdejších lékařů bíně zhynuli. Když byli oslabeni a ti lékaři několikrát denně ještě pouštěli žilou, a ten Warren jako citlivá ryba se na to nemohl dívat. Tak v 28 letech pověsil lékařské řemeslo na hřebíček a dal se na zdánlivě méně nebezpečnou dráhu, a to je matematika, astronomie a astrologie. A dal se do služeb biskupa buloňského, který ho zaměstnával 8 let a posílal ho různě po Evropě. A sloužil jako spojka, zkoumal různé děje v přírodě, a to jako geolog, mineralog, a byl dokonce doputoval až do Rakouska, doputoval do Maďarska, doputoval na Slovensko, kde zkoumal v tehdejších dolech vrstvy zemské a byl tehdejším geologem. Pak se vrátil, zaměstnal ho vedou na Lucemburský a to už se začal zabývat astrologií, a protože byl mimořádně talentovaný, jak se ukáže z toho horoskopu, vám to ukážu, člověk s velmi vysokým inteligenčním emočním procentem, takže byl vnímavý, rád pomáhal lidem a zároveň mu to skvěle kombinačně myslelo, ten konec konců Merkur, Konjunkce, Uran ve Vodnáři. Takže byl otevřený duchem a setkal se s astrologií. Nejprve měl pochybnosti, ale zkoumal podobně jako Lily, jak jsem posledně citoval, když se Lily setkal s nějakými normálními astrologi někde na ulicích, kteří oblepovali nároží stejně jako dneska, různí mastičkáři a šarlatáni, jaké zázračné prostředky mají a jak jim řeknou, co je čeká a nemine. Tak Lily to tenkrát vyzkoušel, 3 týdny hostil toho chlapa, pak ho vyhnal z výrazy, že to je tanebák a houba, že takový astrologové mu nesmí přes práh. Ale když už bylo nastartováno, jak v Lilym, tak Morenovi ta touha po poznání astrologie, zda zatím něco je, zda to je opravdu nástroj, jak nahlédnout do dílny boží, jak
jakým mechanismem to tady na planetě funguje, no tak stejně jako Lily, tak Warren vlastně jako jeho předskokal, protože byl mladší o pár let, tak do toho šel taky. A zjistil, že to funguje, ale ne nějak fatalisticky, jak to slibovali ti zázrační, šarlatáni, astrologičtí, kteří bohužel se tu asi inkarnují pořád, protože nebudu konkrétně jmenovat, ale takovými jsme pořád obklopeni, kterým jde o peníze až v první řadě z těch astrologů nikoli, aby pomáhali lidem a mysleli na nějaké obecné blaho a dobro, jako o to šlo Lilimu, který vydával různé prognózy, co čeká to britské království, to imperium. No a Warren ten taky psal a varoval lidi různě před různýma konstelacema, predikoval mundáně, stejně jako Lily. A o peníze jim tolik nešlo. Samozřejmě chtěli důstojně žít, aby nemuseli třít bídu a znauzí, aby nedopadli, jak jsem viděl jejich indické kolegy v 20. století, když sedí v prachu ulice a za 15 rupií tam dělají nějaké kliky háky, tak tohle tíhle mistři nebyli zapotřebí. No, takže vybudovali si oba dva důstojné pozice a ten Warren brzo prohlédl ty pokoutní astrologie, šalatány, kteří brali lidem svobodnou vůli, slibovali nesmysly, hory, doly, ale jako dneska jsou lidé naivní, nebudu říkat úplně hloupí, ale chodí a ptají se různých chartářů a věžců, co čeká a nemine, jak věci dopadnou. Místo, aby se poctivě zamysleli nad tím, nedělají chyby, napravili se, změnili se, chovali se tu slušně na zemi, no tak hledají prostě nějaké věžby, jak to dopadne. A tohle nedělal ani Lily, nedělal to ani Moren. Protože oba dva byli vysoce, mravně na výši. A oba dva doporučovali, jak Moren ve své křesťanské astrologii, tak Moren ve francouzské astrologii doporučovali, aby astrolog opravdu byl čistý, upravený, aby působilo důstojně jeho tělo, ale zejména, aby byl duševně silný a mravný, aby pomáhal lidem a nenechal se koupit a nesliboval jim věci, které se potom nenaplní a a priori už ten astrolog zkušený musel vidět, že se nemohou ani naplnit. Takže opravdu ta mravní síla z toho čiší, z toho díla, i z jeho života. On se nenechal nikdy moc koupit, byť samozřejmě také rád měl pocit určitého bezpečí, jistoty, aby mohl bádat a nemusel myslet na každý frank či libra. A dokonce to došlo tak daleko, že při jeho kvalitách se stal dvorním astrologem na dvoře Ludvíka 13. Jehož horoskop vám taky předvedu, zajímavý vávovský válce. No a byl dokonce přítomen toho, když se rodil nejslavnější francouzský král Ludvík 14. král slunce. Podíváme se jim také astrologicky na zoubek těmto zrozencům, kteří byli velmi mocní a vlivní v té době. A měl co do činění i se slavnými kardinály Richelieu a Mazarin. Čili Armand Richelieu, to je opravdu liška mazaná, podíváme se i z astrologického hlediska na to. A ten na jednu stranu Morena preferoval, protože zjistil jako inteligentní chlap, že Moren není žádné Bčko, že mu to opravdu pálí, ale Richelieu, jak se ukáže, jak to ukážu, silná pana, neuvěřivá, vypočítavá, na detaily zaměřená a Moren ryba, takže to byla přirozená opozice, takže to mezi nimi vyskřilo, jak se ještě ukázalo, tak Saturn Richelieu je na ascendentu Morenově, takže i když Moren vyřešil jeden matematický složitý problém pro námořnictvo, jak věřit na moři, námořní délky, a zavedl tam vylepšení tehdejšího algoritmu o paralaxu Luny, takže jeho výpočty byly opravdu o třídu zase přesnější než ty předchozí, takže měl vyhrát nějakou soutěž, ale ten Richelieu, jak byl starý mazák, no tak řekl, milý Morene, já ti ty peníze dám,
ale víš, já tomu přesně nerozumím, těm výpočtům. Já tady vytvořím vědeckou radu, na tato prozkoumá, jestli si hoden těch peněz, či nikoliv. No tak vybral nějakou radu, kterou asi po tajmu nějak instruoval, a ta rada zasedala 5 let, a Moren tam poníženě žádal, tak kdy už mi vyplatíte to, co jste slíbili. No, připomíná vám to dnešní politiky? Připomíná Krivetelovu. Situace se moc nezměnila. Jo, takže 5 let se Moren s tou radou dohadoval, po 5 letech nic nedali, až nastoupila nová garda, kardinál Žil Mazarin, jo, s kterým má Moren lepší kompatibilitu astrologickou, a ejhle, náhle to šlo. Náhle dostal, a to byla jeho dobrá karma potom, jak by řekli Indové, 2000 livrů důchodu, a posledních 11 let v té inkarnaci už si žil v klidu, protože dostával penzi a dokonce ho stanovili členem královské koleje společenství královské společnosti věd. Takže už byl zabezpečený. Posledních 11 let, on se dožil 73 let, čili mezi 62. a 73. rokem života už patřil mezi elitu, bral ty 2000 livrů ročně na pokyn Mazarinových, a mohl si už bádat, zkoumat a pracoval na tom slavném díle Astrologie Galika, jehož vydání se už bohužel pak nedožil. No ale nezapal nám to, je vidět, že makal, myslel na naší generace a opravdu to sepsalo. A ba co více, pouštěl se do polemik, ale jak už to tak bývá, byl příš osamělý velk a nechoval se tak moudře jako Lily, který vychovávali další astrology, a Lily jako mazaný bejček nebyl tak konfrontační jako tahle dynamická rybka se ascendentem Beranu, a Merkurem kruci s Uranem, který měl přetlak energie a píchal i do těch autorit, mimo jiné i do Descartesa, který byl takovou vědeckou celebritou už v té době, zakladatel pozitivismu. No a v důsledku toho, protože Descartes jako mnohonásobný Beran ho přece jenom balcoval co do vlivu a energie a vehemence, tak marná sláva, tak nakonec Moren skončil docela v izolaci. Protože ty celebrity té doby, na vědeckém webi, ho za jeho zvláštní názory pomaličku začaly vyhoucovávat, takže nakonec byl docela izolace. Takže to je taková stručná historie jeho života. Ale podívejme se teď na nejprve souvislosti s jeho životem, kde žil konkrétně, a ukážu vám fotky z cesty, kdy jsem se snažil do Mistrova rodiště dostat a vyhledat jeho rodný dům. No a při té příležitosti jsem vyrazil po vlastní ose se svým stříbrným ořem s trojcípou hvězdopraveckou hvězdou na kapotě. No a vyrazil jsem po vlastní ose a když už jsem jel dolů, tak jsem si řekl, nejdřív se stavím v rodišti člověka, o němž jsem napsal několik dehonestujících článků, a to je vyšel do Notre Dame alias Nostradamus, který udělal výsadek s Andrémy de Provence, to se navštívil, to bylo v pohodě, leč, a to vám ukážu, jeho muzeum si chtěl navštívit a pořídit si nějaký artefakt, což se nakonec ale po obrovských peripetích podařilo, jsem vyrazil se svým stříbrným ořem, nic zlého netuše, že Nostradamus se mi pomstí, do Salon de Provence, kde trávil většinu života, kde je dodnes jeho muzeum, kde si ho nesmírně vážím, že jim tam láká davy turistů, kavárničky okolo toho muzea jsou obsazené zázraků chtivými turisty, které tam Nostradamova aura přivedla. Ale já, když jsem tam měl, byl krásný den, byl srpen, sluníčko svítilo, říkal jsem si, to je paráda, Nostradamus mě přivítá s otevřenou náručí v Salon de Provence, leč Nostradamus chtěl jinak. Přiblížil jsem se na 3 kilometry k tomu městečku, jedu po té cestě a náhle hromadná havárie předtím. A jak jsem tak jel svižně, tak jsem tupnul na brzdy, ale ještě jsem to stihl zastavit.
a protože před mnou byla auta na blikačkách, tak jsem dal taky blikačky, z domu nikdo nenazil, říkal jsem si, je to dobrý, ještě nepatřím do starého železa, mám dobré ruce. No pak se kolona pozvolna rozjela, lidé vypili blikačky, já jsem taky zkusil vypnout, leč od té doby už to nešlo. Dostranová klenba mě tam dostihla a od této doby, já teď vám můžu říkat čirou pravdu, to není žádná latina, do dneška si to neumím fyzikálně ani logicky vysvětlit, k čemu pak došlo. Jo. Došlo k opravdu hodně podivnému ději, kdy ta plikačka, jak jsem ji zmáčkl prvé, chtěl jsem ji vypnout, už to nevyplo. To neustále blikalo, tak jsem si říkal, vypnu motor, odstavím auto, přejde to. Odstavil jsem auto, neustále blikalo, vypínal, zapínal motor, všechno možné jsem zkoušel, nepodařilo se mi to ukočírovat. Tak jsem zajel do místního servisu, do toho salonu Provence, kde se tvářili, že umím francouzsky, já umím maximálně anglicky, německy, rusky, polsky, něco řeknu, jako slezám, ale francouzsky bohužel neumím. Tak předstírali, že mi vůbec nerozumí, já tam blikajíc po městě, lidé na mě blikali, proč blikám, jo, tak jsem tam dojel a odstaven jsem tam potupně hodinu stál na parkovišti před tím servisem, neustále blikajíc. No, až moje žena tam brečí skoro, tam zašla za nějakým frantíkem a ten se směloval, přišel, sál někde do nějaké skříně, kde jsou pojistky, vytáhl je, zadal a přestalo to blikat. Tak jsem říkal, konečně, sláva, snad ještě nějaká šťáva v baterce zbyla, zajedu, zaparkuju, půjdem do muzea. Tak jsem zajel, hledal jsem volné místo, městečko plné, tak jsem to odstavil někde u areálu univerzity místní. No, odejdu, jo, jdu do toho salonu, já vám ukážu pak ty fotky, jak to tam vypadá, prošel jsem Ostravou muzeum, v duchu jsem se mu omluvil, říkal jsem mu, si dobrý lékař, ale nevím, jestli ta prostý jsou z té hlavy, jo, a tak dále. A vracím se k tomu autu a ejhle, čemu nedošlo. Mezitím jedinou přístupovou cestu k tomu mému stříbrňákovi překopal bagr, jo, a nebylo možné se k tomu autu dostat a navíc to auto blikalo. Pořád, začalo zase blikat a neustále blikalo a byla ta díra, přes kterou nešlo ani projít, natož projet autem. Tak zase jsem musel hledat nějaké místní bagristy, než by tam přijelo nějaké auto, dalo by tam nějaké desky, aby tam vůbec mohl toho areálu vyjet. Odjel jsem proklínajíc salon de Provence a žádajíc vyšší síly o pomoc. Prostě auto neustále blikalo a blikalo a blikalo. A jednu tím salonem de Provence pryč směr Avignon. A teď tam je, jak je konec obce, salon de Provence přeškrtnutý. Přejel jsem přes tu ceduli a auto samo od sebe přestalo blikat a už nikdy neblikalo potom. To mě rozum nebere, je to holá pravda, co jsem vám teď řekl. Takže raději neurážejte klasiky, jo, jako jsem to udělal já, kluku jsem se pomluvil a teď okay, už s tím blikáním budu mít pokoj. No nicméně potom jsem to natáhl víc na sebe do Villefranche, Sur Saône, čili městečko Villefranche nad řekou Saône v králi Božole, v kraji Božole, a vyrazil jsem tam a chtěl jsem najít, jako je postranou rodný dům Saint-Rémy de Provence, tak jsem hledal Morénův rodný dům ve Villefranche. Nic jsem nenašel, nikde žádné cedulky, tak ejhle, byla tam nějaká budova s turistickými průvodci, tak tam vejdu a zeptám se anglicky, zda je tu někde rodný dům mistra Moréna. Nikdo o Morénovi nikdy neslyšel. Tak mě poslali za nějakou ženou na radnici, že to je historička místní, že ta zná všechny slavné rodáky. Tak jdu za ní a říkám jí, tady se narodil slavný mistr Morén, Jean Morén. Jean-Morin, nebo jak se to čte francouzsky vyslovuje, tak jsem se snažil všelijak lavírovat s tím přízvukem, aby mi porozuměla, co jde, kroutila hlavu, že v životě jako jméno neslyšela. Tak jsem jí řekl, mě pustí na internet a našel jsem jí to na internetu, ona nepřícně se na to dívala a říkala, opravdu, měl by se tu narodit. Začala, vytáhla anály a hledala to tam, hledala, až našla.
Jo, opravdu našla. Pak řekla, no to je neuvěřitelné, já jsem začal vyprávět, jak překládáme mistrovou knihu, jak u nás je nesmírně známý a populární, jo, a u nich nic. Jo, jak to, že oslavujou toho Nostradáma, který byl skvělým lékařem, ale astrologem nic moc. Jo, a takhle slavný a skvělý astrolog kardinálu Mazarena a Richelieu, dvorní astrolog Ludvíka 13. Jak to, že ho tu nemáte vůbec rodná. A ona dokonce našla nějaké rodné listy, zjistila, kde se přesně narodil a jaký Francouzi už pak začali být na jednu velkorysí, když viděli, jakou úctu tady v Česku chováme tu mistrovi, tak mě vzali do své péče francouzské, opravdu mě pak hostili, provázeli, dokonce si vypůjčili klíče a vnikli jsme do nějakých domů, kde mistr se narodil a kde žil. A to jsou opravdu krásné domy, to městečko samo je půvabné, jo, na krásnou řeku, hezkém kraji, výborné vínko tam mají, jo, ten byl udělal výsadek, ten Moren udělal v krásném kraji, jo. Ale konečně poznali, kdo tam je, jo. Kdo se tam narodil. A to díky my, respektive díky tady České astrologické škole. Jo, a já vám ukážu pár fotek z té cesty a pak se podíváme na ty astrologické souvislosti. Čím to, jak je to možné, že tak kuriózně zrovna my tady máme kontakt s mistrem a oni ve Francii ho nějak moc neznají. A ještě, jak vůbec se dostala ta kniha na světlo boží. Za minulého režimu jsem dělal ve vědě a výzkumu elektrochemický výzkum korozních procesů ve výzkumném ústavu energetickém. Ale tak nějak za to bylo režimu, čas líně plynul, pořád jsem se smál tomu americkému heslu času peníze, jsem si říkal, jak může nějaký hlupák říkat, nemám tolik času a žádné peníze. No, ale čas jsem měl, no tak hold jsem vyrazil do Strahovského kláštera, kde byly krásné staré astrologické tisky, no, a napsali mi mezi knihovní výpůjčku, já jsem napsal, že to je něco v souvislosti s chemií, konec konců jsem inženýr chemie, a on, ten mistr Moren, vlastně taky chemii a astrologii, to byly pro něj dvě klíčové vědy, a to jsem i já, mimo jiné, já jsem chemik a astrolog, tak jsem si říkal, no co bych tam nezašel, když vlastně on takhle se chemii zabýval, jako já. Takže v podstatě to nebyl ani podvod na těch bolševicích. No tak jsem tam vyrazil, a co čer nechtěl. Já jsem měl v té době krásné knížky, ale potřeboval jsem je svázat a teď jsem tam viděl takovou šarmantní mladou dámu, slunce, kudnuce, mluvše ve váhách, jak jsem zjistil, tak jsem si svěřil, že tam jsem na výzvědách a že mám nějaké vzácné knížky, které bych potřeboval svázat a říkala, já vám to mladý muži svážu a ejhle, slovo dalo slovo. Za chvilku jsme byli důvěrní přátelé, svazovala mi krásně knížky a co více, že na ty knížky starodele se tam nesměl šahat. Náhle, když zavřeli, tak mě tam pustila a mohl jsem si dívat do všech těch knížek, půjčovat si je, sahat si na ně, rozebírat ty vzácné tisky, na které mohli šahat jenom badatelé. Tak by to bylo, najednou se všechno odevřelo. Takže jsem si tam studoval staré tisky Jeronima Cardana, Roberta Flada, jo, a opravdu nemořádně unikátní a vzácné věci. A do toho ještě ta sympatická mladá dáma, ta ještě vypustila Mozartovu hudbu do toho sálu, aby se mi líp studovalo. No, to byla paráda, opravdu. Do dneška vzpomínám na ty krásné časy za toho minulého režimu. Dneska už chápu, co to znamená času, peníze. Ale tenkrát to platilo jinak za toho minulého režimu. No a tak se mi podařilo přesvědčit tu mladou dámu, že by tu knížku půjčí, že zaučil jsem se vlastním životem a nechal se mi okopírovat ústavu matematické biologie, kde byli další komplici, taky vědci a astrologové, a ejhle, už to bylo na světě. No, a začalo to kolotat tady, ty latinské věci, a kdo měl latinu, my jsme byli všichni, kolega Zdeněk, s kterým dneska učím astrologii, je inženýr elektro, jo, já jsem inženýr chemie, takže známe maximálně nějakou němčinu, angličtinu, ale starou latinu nikdo z nás neměl.
No tak jsme museli hledat někoho a ihle objevil se jeden z našich studentů, velmi bohatý podnikatel, schopný a navíc velkorysý, který řekl, dobrá, vy to chcete přeložit, sežijte si překladatele, já to zaplatím a vydám vlastním nákladem. A ihle po 10 letech se dílo podařilo. Je to tu. Brzo to bude, půjde do tisku, doufám do konce roku, do mého úmrtí, myslím, zemřel 9. listopadu 1656, jo. Takže doufám, že do toho 9. listopadu to bude na pultech. A teď vám ukážu nejprve fotky z těch cest, abyste viděli, jak to tam vypadá krásně, a potom se podíváme na ty astrologické souvislosti, na horoskopy nejenom Moréna, ale i těch kardinálů a králů, kteří procházeli jeho životem a on jejich. Takže to je jeho obrázek. To je sám velký mistr, Jean-Baptiste Morén, a to je titulní strana z jeho fundamentálního díla z roku 1661, Astrologia Gallica, neboli francouzská astrologie. Teď vám ukážu fotky z té cesty. Nejprve tohle je rodný dům právě Saint-Rémy de Provence. Ne, vlastně ne, to je vstup do toho muzea Saint-Rémy de Provence a to je obrovská, a to je v vozovkách vyspaný Nostradamus, jak tam přemýšlí páda a věští. Tak když nejdete do toho muzea Saint-Rémy de Provence, tady je jeho taková kubistická socha. Tady dokonce vidíte celou zeď pomalovanou velkým Nostradamem, který pocházel z židovské rodiny, takže je tady trochu požidovštěný. A to už je Saint-Rémy de Provence, malé, maličké městečko, pokojné, kde turistické ravy nejsou. A tady je jeho rodný dům. Tady se narodil, v tomhle čísle 6, tam je plaketa s ním. No a dnes si to pronajal, nebo v té době, kdy já jsem tam byl, tak tam je jeho na těch jeho dveřích nějaký Američan mladý, nějaký hippie, protože má strašně barevně pomalovanou schránku. Tomu se to zřejmě líbilo. Bydlet v Nostradamově a rodném domě. No, takže pokojně tady hrajou petan, frantíci, jo, čas se moc nehýbe, je stejně pouzdru. A to už je rušnější městečko Villefranche, kraj Božolé, zrovna poprchávalo. To jsou ty dámy, o kterých jsem mluvil, které nám umožnily tady vstup do těch nitrobloků, kde ten Morén žil. To jsou ty dámy, ty historičky z Radnice, které by umožnili vstup, tam normálně neprojdete. Jo, tady jsem vešel a zbudil rozruch, ale nikdo Morénovi nevěděl. Jo, to je už chrám, tam ve Velchránč. Zkrátka, takhle to vypadá, poklidné, krásné městečko, a tam za tím průchodem je jeho rodný dům. No, takhle tam vypadají krásné domy. No, to vypadá nenápadně, ale je to opravdu skryté, to jeho lidiště, ale je to krásné. Takže to je kardinál Richelieu, o kterém budeme mluvit. Ten Morénu horoskop, ten umělecká licence, to je přímo v odkazí o knihy, kde ukazuje, a to už se opakuje. Takže to jsem vám chtěl ukázat jako fotky z těch cest a teď vám ukážu astrologické souvislosti. Takže nejprve mistrův horoskop. Podívejte se na to, aspoň ti znalí astrologie. Takže vidíte, Slunce je v blízkosti Jupiterově, v znamení ryb. A zapamatujte si, že Slunce je na 4. stupni a 11. oblkové minutě znamení ryb. Já vám ukážu souvislost jeho osudu s osudem naší republiky, protože my máme Slunce na 4. stupni a 11. oblkové minutě znamení Štíra.
horoskopu republiky. Takže to je naprosto přesný na 0 stupňů a 0 minut přesná harmonická vazba. A co více, Mr. Moran má v blízkosti slunce Jupitera, proto taky to nebyla žádná nula, žádná bezvýznamná osobnost, ale osobnost významná. Ale aby to nebylo tak jednoduché, tak v té rybí skrubáži je to slunce sice obklopeno Venuší, které je zde povýšení, vidíte, Venuše byla stupňů 54 oblokové minuty znamení ryb, Jupiter je 4 stupně 41 minutu, ryb, čili přesných 30 oblokových minut, půl stupně od slunce, čili byl to laskavý, dobrý člověk, jo, to, o tom nemám pochyb, který měl dobrou vůli, ale jeho osud nebyl procházka rozkvětlým růžovým sadem, a to z toho důvodu, že další v té skrubáži je obávaný pán času, přísný Saturn. A dá se říci, že když člověk má v blízkosti slunce, luny, Jupitera, Venuše, Saturna, tak musí více usilovat, více makat na svůj úspěch a Saturn mu to stíží, aby si tu nežil úplně lehce. A drží citovou složku Lunu i Venuši, proto podle historických análů on si moc toho neužil s ženským živlem. A dokonce jedna z historiků jeho životě říká, když už mu přátelé domluvili, že tam existuje nějaká dobře situovaná vdova a mohl by jít ve šlépejí Galileo, který, jak dobře víme, jak jsem to posledně tady říkal, si vzal bohatou ženu, starší, která po 5 letech umřela a zdědil po ní obrovský majetek, který mu umožnil nezávislý život. Možná, že Moran chtěl jít v jeho šlépějích, leč cynici říkají, a v historii to tak je dáno, že když se blížil k jejímu domu, tak ji zrovna vynášeli na márách. No, takže žádná romantika se nekonala, no, bohužel moci s ní neužil. Takže není známo, že by měl nějaký vztah s ženou nebo s mužem, podobně je to i základní. Je to zvláštní, že ti muži, kteří něco dokázali z pravidla, nežili nějak bujným milostným životem, kteří něco dokázali v astrologii a v této sféře. Čili vidíme, ale že to není lehká ryba, proč? Protože ten klíčový prvek každého horoskopu osobního, zvaný ascendent, je zde ve znamení Berana. No a to, co je klíčové pro to, aby člověk mohl být vědcem, výzkumníkem, aby komunikoval s vědeckou obcí a měl své názory a být své rázné, tak to je pozice Merkura, potažmo třetího domu, který právě poukazuje na vyjadřovací schopnosti a inteligenci toho člověka. Čím Merkur sám je v blízkosti Urana v době přátel v 11. domě a v blízkosti Venuše, která už na hrotu 12. domu v rybách. Čili je to člověk, který byl nebořádně bystrý, vynalezavý, neobvyklá řešení nacházel, přebíhající domů, do které udělal výsadek, do které se narodil. Ale když byl v dobré kondici, tak předpokládám, že uměl mluvit i květnatě, příjemně, jako jen zlatoustý. To je soulad Merkura a Venuše. A podle současných představ je Merkur ve vodnáří povýšen, Uran tam je domicilní, čili to je jedna vůbec nejsilnějších konstelací, jaká pro astrologii a talent pro ní může nastat. Při vší úctě k Williamu Lillim, ten měl taky Merkur a konjunkci s Uranem, leč v Býku. Takže tam to není tak vzdušné, tak silné, jako ve vodnáři v případě Morena. A co více, to je dokonce double vodnářské myšlení, protože je to v 11. domě a 11. dům je zase analogií vodnáře, 11. znamení. Takže je to bezesporu chytrý chlap s originálníma myšlenkama, jak jsem říkal, má i vysoký emoční kvocient. To je Luna, která je v citlivých rybách a zase dvojitá, protože je v 12. domě a v rybách. A navíc v harmonii s Neptunem, Balancemi, který tenkrát nebyl znám, ale ten člověk bezesporu měl fantazii.
bezesporu měl tah k Bohu, úctě, k vznešeným ideálům. To nebyl žádný rebel bez příčiny, který by chtěl všechno zbrkle svarenout a křičet, vážení přátelé, vyžeňme všechny církevníky a krále, udělejme revoluci. Ne, to byl člověk, který dokázal stát na ramenu titánů duchovních a chválil do značné míry Ptolemaje jako knížete astrologů, ale i astrologických i duchovních autorit. To je výborné propojení. Takže rozhodně to je člověk nízkrný, ale na druhou stranu tu má se v třetí domě, takže přetlak mentální energie, a je tu slabší napěťová vazba k Plutonovi Benenu, což mohlo působit tu a tam, že byl pichlavější v řeči a provokující staré autority, anebo mocné, ale ne za stolik, aby se musel s někým soudit a někde se s ním svádět souboje ohněm a mečem. Takže rozhodně se dá říci, že to je člověk schopný na desátý dům, který vypovídal otázka kariéry a úspěchu ve společnosti, je sice v kozorohu, ale tam vládnoucí Saturn je oklopený Lunou, Jupiterem, Sluncem, Venuší, podpořený Marsem a Neptunem, čili má trigon Marse se Saturnem, čili velmi trvalý ve svém díle. Na rybu to je až neobvykle. Ryba z pravidla plave jednou tu, jednou onde, ale tohle ryba, která když se zakousla díky tomu trigonu Mars Saturn, tak zatím dokázala vytrvale jít. A proto do cíle úspěchu. Nejenom díky výborné uransko-vodnářské intuici, nejenom díky bohaté rybovsko-renčí fantazii, ale i díky tomu, že to byl právně silný člověk, který měl dobrou vůli. A podívejme se teď na aktéry té jeho hry. Jako říkal jsem, že je tu výrazně propojený s Českou republikou. Tak se podívejte, Česká republika pro názornost bude uvnitř a zvenku je horoskop mistra Moréna. Čili tady, kde máme my Urana republiky, je přesně Uran v horoskopu Moréna. Já vám to ukážu vedle sebe, ty horoskopy, abych to mohl číselně vám ukázat, jak je to opravdu mimořádně přesné. Čili Česká republika bude tady a Morén tam. Takže tady máte Urana, jakých 23-48 vodnáře, a on má Urana 23-46 nějak vodnáře, čili to je opravdu kousíček. My máme Slunce na 4 stupně 11 minut znamení Štíra, on má Slunce 4 stupně 11 minut znamení Ryb, a dokonce tam má Jupitera i Venuši poblíž. Čili dá se říci, že mimořádně silně propojen. A nemáme Venuši kulminující na 27. stupni znamení Vah a jeho Merkury na 27. stupni Vodnáře, čili zase naprosto přesný trigon. To je až neuvěřitelné. My máme Jupitera v Raku, on má poblíž Neptuna v Raku. A navíc náš Jupiter je v trigonu na jeho Slunce a Luno. Čili to je mimořádně silné, mocné a harmonické propojení mistra Moréna s horoskopem České republiky. Proto není divu, že se dočká vydání své nejslavnější knížky zrovna v České republice, kompletního vydání. Protože samozřejmě ten poklad myšlenek, který se skrývá v té francouzské astrologii, byl už vykopán hledači pokladů z minulosti, a to zejména Němci, Karlem Vogtem, potom je tu Zoltán Mason, Spojených států amerických, kterou jsem poznal v jednom kongresu astrologickém a koupil jsem si jeho knížku, ale to byly jenom části, jenom výcuci takové, jako u nás ukoloval ten ženíšek těch 100 pravidel Morénových. Ale opravdu v celé slávě, v celé šíři, celé komplexnosti vyjde až u nás. A podívejme se nyní na aktéry, s kterými měl co dočinění. A tady je slavný kardinál Richelieu. Ten člověk
který měl opravdu za ušima Slunce, Merkur v znamení Panny, čili nebořádně bystrý, se smyslem pro lidem, perfekcionista, vždy upravený, ale zároveň houževnatý, nezdolný člověk s Marsem ve Štíru domicilně vycházejícím, není na první pohled dravec. Nějaký sportovec, který by to měl třeba v nějakém Beranu nebo Valvu na Sebetu. Ale je to tichá voda, která břehy mele. Takovýto zrozenec, který by si něco odhodlá, tak toho také kruček po kručku dosáhne. A nebylo snadné ho ušálit, protože měl stejně jako more vysoký inteligenční kvocient, to je Merkur v Panně v harmonii s Neptunem, a stejně vysoký emoční kvocient, to je Luna Prima v trigonu s Neptunem v Raku, stejně houževnatý, ale nebyl stejně mravně silný jako more, protože jeho Slunce je v napětí s velmi slabým Jupiterem. A jestli nějaká slabina v horoskopu kardinála Richelieu, tak to je Jupiter. A ten právě pro vysoké církevní hodnostáře by měl být nejlepší ze všech figur, protože ten ukazuje na mravní sílu toho člověka, na jeho duchovní cíle, na schopnost odolovat schodům. Ale v tomhle případě se obávám, že tenhle poloviční kosmický kříž, Slunce v Panně, Jupiter v blížencích, Luna a Uran v rybách, nesvědčí zrovna o mravní síle tohoto člověka. A obávám se, že jeho hlavním krédem bylo krédo účel světí prostředky. No, takže jeho účel byl, aby fungovalo království, chtěl, aby nebyla denostrovaná církev, aby král byl u moci, takže určitě ctil on sám. Není, to není horoskop nějakého vládce, ale opravdu mazáka, který tu umí jako šedá eminence řídit spouzdávali svoji silou. A podívejme se na člověka, který žil s ním v jeho době, který byl do značné míry jeho názory ovlivněn. A to je člověk jemu astrologicky podobný, ale je to slavný Ludvík XIV., slavný král Slunce, který se narodil 5. září 1638, 11 hodin 11 minut dopoledne a ascendent má rovněž jako kardinál Richelieu ve znamení Štíra, ale má tu Neptuna, je výrazně mladší. Ale proč král Slunce? Proč Panna zastavíte ve Štíru i král Slunce? Proč má rád obřady, zlato, lesk? V jeho případě je to dáno tím, že má Lunu z Venuší v konjunkci právě v královském znamení Lva, takže skutečně má právo i z astrologického hlediska se nazývat král Slunce. A to už z toho důvodu, že v domě vládnutí má to Slunce, nezapomeňte, že kardinál Richelieu má to Slunce v 11. domě s Merkurem, či to jsou vlivní přátelé, a to právě mohl mít přátelé, které ovlivňoval mimo jiné královské přátelé. Takže tady vidíte, že na jednu stranu to je král pracovitý, žádný lempl, myslel to dobře, dbal na vzdělání a výživu, na hygienu, nejenom sebe, ale i svého lidu. Ale pravdou je, že nezvládal Štíra. Měl různé milenky, žil nezřízeným životem a hůře odolával sexu a tučným jídlem. Výsledkem byla strašlivá operace a příšerná bolest v oblasti konečníku, když se myslel, že ten král zemře. A když už byl na pokraji smrti, když opravdu ho to šíleně bolelo, a strašně bolestivě ho operovali v oblasti konečníku, to je bohužel tenhle Jupiter ve Štíru, tak teprve tehdy, když přitištěm ke zdi, podobně jako náš Karel IV., když byl ochrnutý, a byl tetraplegikem a zpětoval svědomí, no tak Ludvík 14. také zpětoval svědomí a pak opravdu po ten, co prošel tímhle pekelným očistcem, se trošku napravil a lidu dal více, stal se slavným a významným králem také. Jeho když nezvládal Štíra. No, v jeho případě je tu vidět hodně náročná konstelace, poloviční kosmický kříž mezi Jupiterem ve Štíru, Saturnem ve Vodnáři, a Lunou a Venuši velou.
Čili neznal tolik správnou víru, přestože měl dobrou vůli, jako pana zastavíte blíž víru, tak rozhodně ulítnul a byl hůře schopen odhlovat svou. Mimo jiné, ta u nás Venuši tu rozrezervovala pověstná svůdnice Luisa de la Vallée, lavice, která měla Venuši v harmonii s Jupiterem, a ta mu dala zabrat a také ho zdeklinila. Takže rozhodně nebyl výlukem všestností, ale to se u králu těžko mohlo předpokládat, zejména v té době. Ale když se podíváme dál, jeho předchůdce byl Ludvík XIII. To byla trošku jiná káva, také vlivný panovník, ale ten se spíš mohl držet doma, zatímco Ludvík XIV. Král Slunce, jak měl ty konstelace nahoře, byl víc extrovertní a dbal na svoji vládu, chtěl zářit. Tak tenhle Ludvík XIII. Má krásnou konjunkci Slunce Jupiter, podpořenou Marsem. Má také Venuši velmi jako Ludvík XIV., ale nemají v konjunkci s Lunou. A řekl bych, že to je poněkud skromnější horoskop. Byť to není výlupek všestností, také je tu povýšní kosmický kříž, Mars ve lvu, Saturn ve štíru, Uran v býku, takže také svými kroky mohl hledat, co rozvířit. A podívejme se na ty vzájemné vazby. Ale ještě tu máme člověka, jak jsem říkal, ten kardinál Mazarin, ten se nad Nebohy Morénem po těch 5 letech komisí slitoval, přiznal mu těch 2000 livrů penzi. Čili to je přece jenom rak, byť ne žádný měkký ráček, je to tlaný rak za Senetem v Kozorohu a Saturnem kulminujícím. Asi nezažil zrovna ideální dětství, je to opozice 4.-10. dům, takže není divu, že se dal radši na kněžskou dráhu, protože asi zažil hodně dramatické prenatální stavy a rané dětství, kde stříkal bučnět, takže radši si to zamířil do kláštera na studia duchovně. Ale zase velmi schopný člověk, Slunce, Trigon, Saturn, sextil, Luna, Uran, člověk schopný ekonom, pracovitý chlap, který se nebál velkého vytížení, elegantní disputér, který cenil si vzdělání a poznání, Merkur, konjunkce Venuše, v královském znamení Lva, podpořeného Marsem a Jupiterem. A teď vám ukážu, jak Mr. Morén s nimi mohl astrologicky vycházet. Čili dáme dovnitř Moréna a třeba z vnějšku kardinála Richelieu. No, čili, jak jsem říkal, tady je Saturn a Richelieu u ascendentu a kvadrátu na Marse a Neptuna v horoskopu Morénova, takže zas mu to nepřál, na druhou stranu ho nikde nezabíral a byli schopni spolu dobře vycházet. To je dáno tím, že ascendent v konjunkci s Marsem a vzestupným lunárním uzlem ve štíru v horoskopu Richelieu je v trigonu na jeho lidní konstelace, v trigonu na jeho Marse. Čili opravdu Richelieu to zadal jako výzkumný úkol a slíbil grant, jak by řekli dnes vědci, ale nakonec ta komise ten grant mu pořád nedávala byť Morén tu zakázku bez zbytku splnil, ale kuriozní jsou okolností, zase mají Lunu na stejném místě, takže rozhodně mezi nimi nějaké nepřátelství nebylo, i když věřím, že Morénovi se to nelíbilo i ty prutady a ty tahnice. No až se nad ním slitoval Jean Mazarin, takže tady přece jenom ty píčí síly jsou propojené s rybými, takže asi ty píči finance nakonec přisknul a dočkal se. No a teď vám ukážu na závěr, ještě vlastně, kdy Morén zemřel, z jakých okolností, dovnitř dáme horoskop Moréna, a kdy zemřel. Takže tady vidíme, že domem smrti, domem osmým, transitoval Merkur z Venuši ve střelci napětí s těmi jeho palivými prvky,
hlavně Jupiter, který je vládce, když teď použiju Morenovu nauku kuriozně, proto bych zkoumal mistrův horoskop. Takže vládce domu smrti Jupiter je v kvadrátu na Jupitera nativního, na Slunce nativního, a to velmi přesně, to dělání Jupiter slabý v blížencích, čili tady v tom listopadu 1656, 6. listopadu, kdy měl zemřít. No, Uran byl se přestupným lunárním uzlem na Beliuceli v opozici na Base, takže není divu, a Luna byla na Bartovi, takže asi ta smrt byla rychlá, odhadoval bych, ne nějak bolestivá. V tehdejší době, když se člověk dožil 73 let, tak to byl už opravdu úctyhodný kmet. Takže z astrologického hlediska teda dílení. A teď vám předvedu českého křížence Ludvíka 14. kardinála Richelieu Andreje Babiše. Ten čas narození je umělecká licence. Odhaduji podle jeho figury, že by mohl mít, že má vyšší štíhle tělo, ascendent ve Střelci, ale nejvíce působí Kozoroh v prvním době. Dneska jsem se zrovna díval, když jsem se připravoval na přednášku, tak jsem na chvilku vypnul mozek a díval jsem se na slavného srbského tenistu Novaka Djokoviče, který porazil Federera 3-1 na sety v semifinále Australian Open. A uvědomil jsem si, že ten Andrej Babiš má taky takový houževnatý, šlachovitý, že opravdu bude mít toho Kozoroha v prvním domě, na Marse v prvním domě, protože to je mimořádně houževnatý, pracovitý a nezdolný člověk. A má výhodu proti kardinálu Richelieu, že má lépo postaveného Jupitera, že ho nemá v exilu, ale má ho v povýšení v znamení raka. A má stejnou inteligenci, velkou vynalezavost, ale není v něm ta pompéznost Ludvíka 14. krále Slunce, protože Ludvík 14. byl větší hýřil s Lunou a Venuší v znamení lva, v napětí s tím Jupiterem ve štíru, čili ten opravdu neuměl odolávat svůjným ženám a chudným jídlom. A Saturn ho potom poslal do svých lázní a podusil ho. Když to tenhle zrozenec má Saturna skvěle postaveného v levaci na ostatními tělesy, takže jiní na jeho místě by byli ženivý nospěv, ty peníze by rozpompovali nad zvukovým tempem. On ne. On chce jenom probíle toho, co může. To hýření. Čili neustále maká a maká. A je to opravdu člověk, který umí vládnout, ale umí i makat. Umí být černou liberencí, která si to umí spočítat, a když to neumí spočítat, tak má své inteligentní poradce, ví, komu to zadat. Takže ten opravdu tu může vykonat mnohé věci. A jde jenom o to, jakou má vůli. Já věřím tomu, že ta vůle může být dobrá, že nemá zapotřebí to tu ovládnout a vyšnímat, ale že jeho hlavním záměrem je, aby ta země nepadla na nějaké pomyslné dno. Aby se tu choval lid racionálně, makal, aby tu stoupala životní úroveň a lidé tu žili relativně rozhodně. Ale možná mu chybí duchovní rozměr, to já nevím, to nepoznám. Ale má i šanci díky Jupiteru v ranku se povznést duchovně. Čili vidíte, že historie se pořád opakuje. Podobné a podobné typy zrozenců přichází mezi nás. Takže to jsem vám chtěl, přátelé, říct, že ta doba se pořád opakuje. Je to pořád o jednom a tom samém. O tom, zda ten duch spojený s tělem, když má moc a vliv a může na něco sáhnout, ale výhodu, že to není moudré, že za to bude muset těžce platit, za to udělat účinné. A všelékem proti nějakým horoskopům a koncelcím, a to viděl i Lily a Morem, je mravní síla, schopno rozhodovat svodu, pevně překonávat překážky, nenechat se koupit a zaprodat a věštit lidem nějaké nesmysly, ale být poctivý. A bohužel ani Morem, ani Lily, které jsem tu uvedl jako dva z gigantů astrologie, nebyli neumelní.
eticky bezchybní a hlavně dělali i logické chyby ve svých dílech. Ale astrologie je opravdu extrémně složitá nauka a už i současná nejobjektivnější věda, jako je matematika nebo fyzika, přiznává, že když je ve hře člověk, respektive experimentátor, když se opravdu jde až do kvantových dějů, no tak ta přítomnost toho experimentátora, než kvůli přítomnost duše toho, kdo je přítomné ty zkoušky, ovlivňuje výsledek. Takže exaktní věda selhává, selhávala tenkrát, selhává teď a bude selhávat vždy, když bude ve hře člověk a jeho záměr je určitá míra svobodné vůle, kterou se může rozhodovat. Zdají tímhle směrem nebo jiným. Proto astrologie nikdy nebude na úrovni matematiky nebo fyziky. A bohužel i Lilly, i Moren, jenom částečně, a přesto se snažili rehabilitovat vůči vědecké veřejnosti a věci tehdejší doby byly podobní jako dnešní věci, chtějíc objektivně testovatelnou hypotézu, čím to je, že planety ovlivňují život na Zemi, jak jednotlivců, tak celých státních celků. A to bohužel jsme nemohli tenkrát a nemůžeme ani teď dodat. Takže to je lesk a bída astrologie té doby, dnešní doby. A já si myslím, že pokud astrologové, ale ani vědci, nepřiznají, že v tomhle vesmíru je třetí entita, kromě hmoty a energie, a ten duch, bohužel, kterou nemůžeme měřit ani vážit, můžeme jenom nepřímo pozorovat jeho účinky. Dokud tohle věda nepřizná, tak nedojde nikdy k smíru astrologie jako duchovní disciplíny, protože je ve hře duch lidský, duch boží a duch planetárních bohů, kteří jsou našimi učiteli, na které delegoval část svých pravomocí náš Bůh univerzální, jak už konec konců to není jenom z mé hlavy, ale to už pravil Platon, Diogo Timaeus a Critias, pravil to potom raný křesťan biskup Origenes z 3. století, že hvězdy mají duši, planety také, a že jsou to naši učitelé, kteří mají popisu práce nás tu vychovávat, abychom se po těch lekcích mohli učistit a vrátit se domů do duchovního světa. To je jediný smysluplný cíl toho života na Zemi. Vrátit se domů. A já věřím, že Lilly i Moren si to přáli. A že oba dva zanechali po sobě převážně pozitivní stopu, byť nebyli neumělní a také byli jenom lidi. Takže já jsem taky jenom člověk, můžu se mýlit, pokud svými názory někoho zlobí, omlouvám se, není to bezle úmyslu. Dospěl jsem k tomu po víc než 30 letech pozorování, zkoumání lidských osudů, osudů našeho národa i celé země. Podle mého názoru to tak je. Takže já vám děkuji za pozornost a teď dám prostor vašim dotazům. No nic, přátelé, já vám děkuji za pozornost a zvu vás zhruba za 14 dnů na Jana Amose Komenského a pak Masaryka v Goru. Bude mít 2. a 4. čtvrtek měsíci. A pak 31. března, pak bude pauza, 31. březen, horoskop nového roku a to právě budu probírat tu tečeneckou valu a co nás čeká jo, v tom novém roce. Bude 20. března, 5:30 po ránu pro nás astrologii přichází nový rok. Slunce vstoupí do Vedena. Takže díky za pozornost a zase někde na shledanou.